největší bomba. My se teď chystáme na vystoupení, se nás akorát vyrušil. A nevím, jestli vysílala ta kamera, takový exkluzivní luxusní drinky, rozumíš, takže fakt strašně moc, fakt hrozně moc. Já si myslím, že ta nálada je vždycky výborná, takže se to těžko porovnává. Já jsem přišel před chvílí, protože jsem vysílal, ale zatím je to bombička, no není skvělý a Davide Matioli, já jsem s ním už párkrát dělal a ten je dobrý. Je. Já si myslím, že to tady vypuklo ve velkém stylu. Já si myslím, že je to úplně výborný, prostě lidi přišli a je to tady prostě mega nahecovaný a moc se mi to tady líbí. No pro mě to znamená hrozně hodně, protože jsem tady poprvé a úplně jsem hrozně ráda, že jsem se dostala do rádia, takže jako my jsme to s Lenkou normálně oslavovali v rádiu. Prostě jsme sfoukli 10 svíček. Fajn Nord Music. Moderátoři Fine Nord Music se díky svému vystoupení stali předskokany jednoho z hlavních hostů večera, Heleny Vondráčkové. Hřebem večera byl slavík všech slavíků, legenda Karel Gott, který si dal s Helenou Vondráčkovou pár duetů. Fajn Nord Music. Fajn Nord Music. Celý večer bilancovali i sami zakladatelé a majitelé Rádia Nord Music. 10 let už totiž něco znamená. 10 let práce a myslím si, že úspěšný práce. Tady jsme opravdu startovali před 10 lety. Tak je to pro mě mimořádně důležitý den. My jsme 3 společníci, tak jsem moc rád, že někdy to neklape ani mezi 2 lidmi v manželství tak dlouho, jako to klape mezi náma 3 těch 10 let. A myslím si, že je to vždycky taková špička plesové sezóny tady v Ústí nad Labem.